květen v Olomouci. To bylo hlavně divadlo a s ním již po osmé Mezinárodní festival divadelní Flora Olomouc, který proběhl ve dnech 30. dubna až 7. května. V tomto období se do Olomouce sjelo na 22 divadelních souborů, na filmovém plátně se vystřídalo 12 filmů a na nádvoří se rozezněla hudba mnoha kapel. V následující reportáži vám přiblížíme několik představení z Kamenného divadla a prostory konviktu. Na čase, aby jsme se konečně vzali. A mali byste se poobzerat po nějakom jinom městě. Já se vás chtěl zeptat, když vás přizvala divadelní Flora, tak jestli hra Slečna Julia byl nějaký váš aktuální repertoár, nebo je to něco speciálního pro nás, co jste si vybral? No, vyzerá to, jako kdyby to bylo špeciálně podle názvu ty prehliadky, podle toho mota, které křehkosti je tvé jméno žena, tak to sedí absolutně na to dobrstvení, ale nevzniklo špeciálně pro tuto příležitost. Už se hrá asi 2 roky, alebo 3 dokonce, třetí rok, třetí sezónu. Ještě jsi se zeptal, če vy jste už režíroval v Olomouci kdysi? Ano, já jsem tu před pár rokmi, nevím, či to 3, možno už aj 4 roky, jsem tu robil takovou inscenáciu Alexander Fredro, muž a žena, se to tu hrálo asi 1,5 sezóny, tak jsem mal velmi příjemnou a dobrou zkušenost s tímto divadlom. A tento návrat je taky těž velmi příjemný a milý. Jsou všechny vaše hry na téma muž a žena, nebo? Ok, jak se mám zamyslet, tak dost často, je to, vidíte, je to pravda. Jaké pro vás bylo představení v Olomouci, olomoučtí diváci? Krásný. My to v Liberci hrajeme, já nejsem liberecká, já tam jenom hostuju, takže vždycky, když tam přijedu po nějaký delší době, tak vidím reakce toho publika v menším divadle. Ne na šířku, to je stejný, ale je to menší na hloubku. A tam je to pěkný v těch horách. Ale tohle to je velká radost, protože poprvé se vlastně hrálo ve velkým divadelním domě a tak jako, no, dobrý. Jaké je to nacvičovat hru mezi tolika ženami? Příjemný. Oni na mě byli hodní. Jednu chvíli to vypadalo tak, jako že mě ještě začnou jako brát jako takovýho tvorečka, co ještě o životě moc neví a že mě jako poučej, jo? Že mě řeknou, o čem ten život je a jak to ty ženský vidí. Jak to jsme si hned na začátku vyříkali, že to ne, že to si zjistím sám a to zkoušení bylo samozřejmě krásný, protože mám pocit, že si mě dokonce i hýčkali chvílema jako jedinýho. Proč jste přijal pozvání na divadelní Floru? Já jestem Čechofilem. Bardzo lubię Czechy, bardzo chciałem tutaj przyjechać, bardzo chciałem zrobić tutaj przedstawienie, nawet już 2 razy miałem robić, ale było tuż i nie doszło do skutku, więc mam nadzieję, że to jeszcze przed nami i bardzo byłem ciekaw właśnie tego spotkania, zderzenia, naszego przedstawienia z czeską publicznością. Jak se vám tady v Olomouci hrálo? Velmi dobře, velmi jsme byli překvapeni, vynikající publikum a velmi krásné reakce. A je lepší hrát pro dětské diváky nebo pro dospělé? No, já si myslím, že děti jsou výborné publikum a já myslím si, že právě děti vychováváme k tomu, aby raz byli dospělé publikum, aby chodili do divadla však, aby si oblíbili kulturu, no. Je to tak? Ahoj! Ahoj! Mohla bys chvilku počkat? Jasně. Jaké máte pocity po představení? No, skvělý, bolí mě hlava.
protože prostě jsme neviděli, jak to dopadne. Samozřejmě stěhování, jiný prostor, použili jsme půlku dekorace, prostě problémy, no, ale nakonec to dopadlo dobře, takže z toho mám dobrý pocit, ale bolí mě hlava. Já chci jí vidět. Tak se s ní sejdi. No to nemůžu. Proč? No, mám moc práce. Vy jste vystudoval divadelní režii a teďka si věnujete herectví. Ne. Je to opačně. Já jsem vystudoval herectví a teďka studuju prvním rokem režii. A čím se chcete věnovat dál, jestli herectví nebo té režii? No, myslím si, že jako nevylučuju možnost obou, ale radši ta režie, no. Jako s herectví je tak jako náročnější a je to takový závislejší povolání, takže spíš asi bych dělal svý projekt, takže režii. Jaké jsou vaše pocity? Hrozně příjemný. Jsem strašně rád, že jsme sem přijeli, že jsme sem byli pozvaný, že to viděli moji kolegové. A protože diváci byli strašně příjemní, tak mám moc příjemný pocit i já. Představení jsou dobrý, publikum byl výborný, tak jsme to ještě nikdy nezažili. No úplně bezprostřední, že skvělý, protože lidi byli fantasticky. Jako fakt bych řekla, že možná nejlepší publikum, jaký bychom zatím měli. Takový to fakt festivalový, který přeje. A fakt se hrálo výborně, když jsou takový lidi. Jak se vám líbilo v Olomouci a jak se vám hrálo v Olomouci? Já jsem v Olomouci poprvé a když jsem si prošel městečko, tak musím říct, že máte krásné město. Moc se mi líbila Olomouc a taky máte výborní diváky, takže v Olomouci se mi hrálo moc hezky a příjemně. Uteču! Co vám ty lidi mě zkřoví? Jsi hulvát, Demetrie! Ty jsi hulvát! Urážíš ve mě celý ženský rod! Jak je to pro vás hrát jako dva herce na tom jevišti, utáhnout celý to představení? No, někdy to člověk táhne a někdy to je radost. Dneska to byla radost, včera jsme to táhli. Je to dobrá zkušenost v tom, že proti jiným představením, kde je víc herců, tak člověk cítí mnohem větší zodpovědnost za to, že to představení bude takový, jaký ho udělá on a ten partner. Takže je to i zkouška takový, jak vlastně jsme schopni to utáhnout. No. A mohli byste třeba srovnat, jak je to hrát pro dětského diváka a pro dospělého? Pro dětského? Já s tím moc velkou zkušenost nemám s dětským divákem. Já mám už s takovým jako 16-17 letým, což teda nepovažuji už potom za děti. A je to různý. Někdy vlastně jsou tyhle diváci mnohem střícnější a někdy vlastně mají potřebu to jakoby komentovat a vlastně to, že jsou v divadle, tak to nějakým způsobem omezuje, ale měla jsem jako dobrou zkušenost. No. Já jsem hrával pro děti pohádky, takže mám tu zkušenost. Je to příjemný hra pro děti, protože jsou bezprostřední a ty jejich reakce, jako, tak to člověk cítí, jak to je. Problém pro mě nastával, že pro dětského diváka se hraje v jiném čase, než pro toho dospělého a to takové křížení trošku zájmu. Na příští divadelní flóře, nashledanou! Děti, dobrý den! Aha, oni tady už vlastně děti nejsou, protože sezona skončila a představení dneska nebude. Ale máme tu hosty, tak uvítám ty hosty a můžeme si něco o divadelku popovídat. Mohl by si nám říct, co dělají loutky o prázdninách, když nehrají? No, co by dělali? Chvilku spinkají ve skříni a chvilku se zase budou připravovat na další představení. Zrovna včera jsme se sešli a řekli si, co budeme hrát, takže je už hned přes prázdniny na čem pracovat, šít šatičky, vyrábět nové loutky, no a ty starší upravovat. Že je to tak, pane principále? Přesně tak, Kašpárku. Pro dětskou televizi z Kašpárkové říše Iveta Hilšerová.
V Němčicích na Hané proběhl již několikátý ročník festivalu amatérských divadel nazvaný Hanácký divadelní máj. My jsme se připojili k divadelnímu souboru Flok Samotišky, abychom vám ukázali, jak to na takovém festivalu vypadá. Bylo to docela zajímavé, akorát to bylo, jak řekla paní režisérka, skloubit to tancování a zpěvání. Pracuji v divadle, vím sama, jak dělat to potíže i profesionálům a já myslím, že děcka zvládli to perfektně. To není možný! Tak měl jsem obavu trošku, přece jenom já teda mám radši dospělejší publikum, že tam už si člověk může tak něco třeba i tak drobně přidat, ale reakce mě překvapila, myslím si, že byly hrozně fajn. Chtěl jsem být kantorem češtiny, který dělá se studenty divadlo, s tím jsem vždycky počítal. Jenomže když jsem šel po maturitě na filozofickou fakultu, tak tam Němci, jsem byl ve druhém, ve třetím semestru, teda Němci zavřeli vysoké školy. Takže co, no, dostal jsem se na dráhu, nebudu líčit jak. Dělal jsem telegrafistu, připadala mi to ztráta času, na nádraží v Českém Brodě jsem sloužil a teď jsem si uvědomil, že tam jezdějí žáci na konzervatoř. Jsem říkal, teď na té konzervatoři je herecký oddělení, tak jak? To by bylo možná příjemnější než tady, tak jako cepenět u toho telefonu. A tak jsem se tam přihlásil, doma jsem nic neřekl, mamince jsem řekl, že po noční šichtě jedu do Prahy si něco zařídit. Jel jsem, dělal jsem zkoušky a po těch zkouškách, když jsem odešel z té zkoušky, tak za mnou vyšel předseda komise, pan režisér Salce z Národního divadla. Říkal, pane Lukavský, vy jste Eisenboňák? Já pám, no vlastně ano. On říkal, člověče, teď vy máte zaměstnání pod penzí, teď vy už jste zajištěný na celý život, rozmyslete si to, my vám nemůžeme zaručit, že kdybyste absolvoval tuhle školu, že vás vezme nějaký divadelní spolek do angažmá, anebo že se tím uživíte. Takhle jo, já jsem říkal, ale já si nemám co rozmýšlet, protože já nechci být hercem, já... Počítám s tím, že jak mi nebudu moc zase, tak se vrátím na filozofickou fakultu, dodělám ji a budu takový kantor, který dělá se studentama divadla. On říkal, jo, tak je to tedy, no. No, tak jste přijat. Takže jsem byl přijat, byl jsem připuštěn k herectví, až když jsem slíbil, že hercem nebudu. Ano, tak taková byla ta situace.